Tak jo, tak se pojďme dívat, jestli se tady odehraje nějaké setkání plavce z lodí. Byla odstartována kategorie žen na premiérovou 2kilometrovou výšku kolem Kunovské tabule. Poprvé to tu ještě nebylo. Takže jak jste slyšeli, buď lepší, nakonec odvolali svoji účast, takže tím pádem nemůžou být nikdy lepší. S dvojkou jako první odstartoval Wings of the Dragons z Kojetína. S trojkou jako druhé v pořadí Velký holky KVS Praha. KVS, jednoduchá to zkratka, Klub vodních sportů Praha. A to je ten slavný a po dnešku ještě slavnější Klub vodních sportů z Prahy, odkud pochází nejenom hlavní protagonista dračích lodí Petr Klíma Klimbera, ale také po dnešku historicky první český mistr světa na kajaku Josef Dostál, který vyhrál neuvěřitelným způsobem závod na 1000 metrů dneska ve finále v Moskvě. Takže Klub vodních sportů Praha a Velký holky s trojkou se čtyřkou TB Tragédky Praha startovali jako třetí, jako čtvrté v pořadí startovali domácí a přespolní v takzvané limitované edici. To znamená, že už je asi nikdy spolu neuvidíme. No a konečně ta poslední startovní pozice patřila favoritkám, které zvítězily na 200 metrů ve sprintu, a to Wild of Prague Slavia Praha. Tak aspoň, že ta děvčata dělají ty Slávii čest větší než třeba fotbalisti, těm se to zrovna moc nějak nedařilo. Málem to skončilo i tragicky a návštěvou soutěže nižší třídy, nicméně vše ku spokojenosti příznivců dobře dopadlo a Slavia dál bude jezdit sem na Slovácko si zahrát do Hradiště v rámci nově Synod ligy. Nicméně sledujme, co se odehrává na Kunovské tabuli. Odehrává se tam závod žen dračích lodí v rámci 5. mistrovství Moravy. To pořadí je pochopitelně podobné, jako bylo na startu, s tím rozdílem, že některé posádky možná už něco najeli, naopak jiné trošku zaostávají, ale ovšem rozhodne správný způsob projetí této možná trošku složitější, ale ne až tak trati, no a především dosažený čas. Tak, fandíme děvčatům, zdravíme protější Nuda Pláž, předpokládáme, že i Nuda Pláž se zapojí do fandění a podpoří děvčata potleskem. Nevím, zdali je v tomto sportu povoleno nebo zakázáno povzbuzovat z vody, kdyby náhodou někteří chtěli připlát blíže a vyjádřit tak svoji podporu ještě těsnější. No. Necháme se překvapit stále na vedoucí pozici Kojetínské Wings. Jinak Kojetín, to je ta meka Dragon Boatingu na Hané. Kojetín a tamní řeka Morava, kde se ostatně nepáluje samozřejmě jenom na dračí lodi, ale také se tam páluje na kájacích, kánojích. Jezdí se tam 2krát do roka na dlouhé tratě a také na slavný Moravský pohár. No a nezapomeňte, že za 14 dnů, kdy většina příznivců rychlostní kanoistiky sice bude opět tady v Ostrožské Nové Vsi, ale ty fanoušci Dragon Boatingu asi budou v Kojetíně, poněvadž za 14 dnů se
Na Hané konal 8. ročník festivalu dračích lodí Dračí Morava, Draci na Hané. A připomínám, že závody Grand Prix, to je závody fakt amatérů, příchozích a zájemců, se konají pouze v sobotu, aby případně v neděli mohli tyto sestavy vyrazit na další podnik. Tuším, že na Křetínce, či kde bylo tady zmíněno. Tak, děvčata se k nám blíží. Vajatky potvrzují asi roli favoritek, poněvadž právě teď předjíždí nejenom limitovanou edici, ale už se dostávají na úroveň i tragédek. A možná tragédky nejsou úplně v největší formě, poněvadž limitovaná edice naopak bude útočit z pravé strany. Zleva Vajatky, zprava limitovaná edice, uprostřed mezi nima tragédky, no a tady v popředí Kojetínské Wings, pronásledované velkýma holkama. Jak to všechno ale dopadne, to opravdu záleží na rozhodčích, poněvadž ty v ruce drží stopky a ty můžou také rozhodnout o případné penalizaci za nesprávné projetí startovních a cílových bojek, a dokonce můžou rozhodnout o tom, že některá z těch lodí bude diskvalifikována za nečestný boj či za špatné projetí trati. Takže pojďme fandit, máme tady první posádky a bylo by dobré, kdyby děvčata uslyšela to pravé novoměstské peklo tady v cíli, které jste se přijali vytvořit ze všech koutů republiky, ze zahraničí, ze Slovenska. No a samozřejmě přijeli diváci, turisti, náhodní koledoucí, takže to je zasloužený potlesk za tu první posádku, která, jak se zdá, ví správně mezi jedničkou a dvojkou, takže první zatím neznáme čas, ale Kojetínské Wings dojíždí jako první. Dále potlesk pro velký holky z Prahy. Takže Praha je v cíli a další dvě Prahy jsou na cestě a tady se to štosuje opravdu. Zdá se, že Vajatky potvrzují roli favoritek, nevíme sice, jaký mají čas, nicméně předjeli dvě lodě a to už je jakási známka toho, že to bude možná loď vítězná číslem 6, možná vítězná loď Vajlo Prague právě v cíli. A takže došlo k mailce, takže až teď velký holky, ano, trojko velký holky s 5, limitovaná edice, takže ta pražská loď, co jsem tak nějak jako omylem nazval velký holky, oni jsou možná velký výkonama, ale názvem jsou